Želáme vám príjemné, sviatočné, dobré ráno, vážení diváci. Večer. Včera ve večerních hodinách podepsal v Kremlu Michail Gorbačov svou rezignaci na místo prezidenta Sovětského svazu a dnes odhlasovala horní komora nejvyššího sovětu Sovětského svazu zánik tohoto státního útvaru. Dovolte, abych vám já popřál dobrý večer. Příjemný sobotní večer. I když jste už zvyklí nacházet sportovní informace až v závěru deníku ČST, dnes 8. února 1992 je pozornost většiny diváků televize po celém světě upřena právě ke sportu, a to k dějišti 16. zimních olympijských her v Albertville. České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Vítám vás u posledního a zkráceného deníku Československé televize. Milí diváci federálního programu F1, chvilka loučení je tady. Když jsem se vracel do Československé televize po listopadu 89, ani ve snu mě nenapadlo, že tato instituce, která by v květnu příštího roku oslavila 40 let své existence, letos na Silvestra zanikne. Ale stalo se, s rozdělením státu končí svou činnost i Československá televize. Ještě pár zpravodajských relací, společný federální Silvestr,
naposledy zazní československá hymna a značka ČST zmizí z obrazovky. Nedělní zpravodajství České televize končí. Dnešní deník ČST končí. Děkuji za pozornost. Dobrý večer, nabízíme vám čtvrthodinku branek, bodů a sekund. Poslední srpnová sobota spojuje čtyři vrcholné podniky motoristického sportu, čtyři světová mistrovství. Dojde k dalšímu podstatnému ochlazení, kdy se rtuť teploměru bude nesměle krčit hluboko pod 20. No a pokud si v tuto chvíli myslíte, že jsme vás ošedili o tradiční snímky z přírody, není to tak docela pravda. Podívejte se ještě jednou. Ano, ta svítící tečka není smítko na vaší obrazovce. Podařilo se nám získat svého druhu unikátní závěry. Poskytli nám je pracovníci Československé archeoastrologické společnosti, podle nichž by mohlo jít o v Československu poprvé zaznamenané záběry neidentifikovatelného létajícího objektu, neboli UFO. Nové album Karla Gotta vydává 10. září Suprafon. Reklamní kampaň sponzoruje Mazda. To byla ale husa. Díky za pozvání. Ale tohle nám tedy dá zabrat. Nám? Já to umyju. Mám nového pomocníka. Nový Ferry Ultra. Ferry Ultra? Není nic lepšího.
Ferry Ultra si poradí s masnotou daleko líp. Tak ukáž. Podívej. Jedna kapka a masnota je pryč. To není špatné. Myslím, že jste na něco zapomněli. To nevadí. Do té špíny ne. Ale s novým Ferry Ultra to jde. No jo, máš pravdu. Zrovna tak čistá jako ta první. Vláďo, asi mi budeš muset koupit nový Ferry Ultra. To musím opravdu všechno dělat já. Nový Ferry Ultra. Jen pár kapek a masnota je pryč. Ale skvrny od třešní ani po červeném víně nezmizely. Naštěstí zazvonila Helena. Přišla mi říci, že má nového přítele. Nějaký Ferry. Prý za ní meje nádobí. Heleno, co mám dělat, aby všechny skvrny zmizely a prádlo bylo skutečně bílé? Zkusila si už ty nové necky? Nové necky? Ano, nové necky. To se udělá jenom na kapesníku. Uzel? To slyším poprvé. Vloží se do kapsy u košile a potom už stačí jen několik pohybů po valše a prádlo je dokonale čisté. Můžete vyprat prádlo tak, aby bylo skutečně bílé? Tentokrát jsme zde, abychom i u vás otestovali vizír. Toto je prádlo, které jsem právě vyprala ve svém obvyklém prášku. A vy říkáte, že by mohlo být ještě bělejší? Jistě, pokud použijete vizír. No za zkoušku nic nedám. A teď udělejte na tom špinavém kapesníku uzel. A náš známý test s uzlem. Aha. Nyní ho vložte do kapsy této košile. Dáme odměrku vizíru do hlavního praní a uvidíme. Že by ten kapesník byl opravdu bělejší? No ne. Ta bělost je úžasná. Vizír pronikne opravdu všude. A mé prádlo je také mnohem svěžejší. U vizíru už zůstanu. Vizíráte, mizíráme. Vizír. Zářivě bílé prádlo. Jako první a zatím jediná poskytuje Mazda od 1. června 3letou záruku. Jak se vám líbí? Novou prodejnu otevřela v Praze Třikoňovově ulici firma Masoprogres. Najdete v ní veškerý sortiment masa a uzenin, včetně rybích specialit a nápojů, dovezených z Chorvatska, Slovenska a Itálie. V prodejně nechybí teplý úsek a je řešena bezbariérově. Největší předností prodejny, která je otevřena ve všední dny od 6:30 do 19:00 a v sobotu do 12 hodin, je ochotný personál, moderní zázemí a přijatelné ceny. Na vaši návštěvu se těší Maso Progress. Jen na krásných místech zatoužíte vychutnat šálek dobré kávy. Kvalitu světové úrovně vám nabízí Le Café d'Or Exclusive za 27 korun a Le Café d'Or Mocca za 25,50 korun. Jsou to prvotřídní směsi nejlepších druhů zelené kávy. Le Café je pečlivě pražená. Le Café je zvláště mletá, výborná i pro tureckou kávu. Le Café je balená v ochranné atmosféře. Le Café si uchovává výrazné aroma. Chibol Café. Zážitek zvůně. Toto je budoucí šampion. A matka, která ho připravuje. Ví, co je pro její dítě dobré, proto mu každé ráno podává šálek mléka s Kolakaem. Kolakao je nové kakao obohacené vitamíny. Je chutné a dodává energii potřebnou pro budoucí šampiony. Kolakao je stejný nápoj, který budou pít i atleti na olympiádě Barcelona 92. Nyní koupíte i u nás. Kolakao. Mami, proč ta bublina nepraskne? No, to je díky novému Lenoru. I tak málo stačí, aby všechno bylo mnohem hebčí. Bez nového Lenoru bublina praskne. Ale s novým Lenorem je všechno mnohem hebčí.
Také bohučké, to mají mazlíčci rádi. Kde je? Kde je? Kde je? Tamhle. Tamhle je. Je moje. A co tohle? Pozor, jedu! A beru všechny. Dobrá voda pro váš zdravý život. Nachádzame sa v nákupnom stredisku Saratov. Pýtame sa kupujúcich, ako im chutí rama. Ako vždy je vynikajúca. Taká rozplýva sa v ústach je perfektný. Je ľahko roztírateľné. Na chlieb, áno, na pečivo a tak. Veľmi dobré. Možno si ešte jedno dobré. Obal je lákavý, pekný. Je, s tím živem krásně živím.
večer. Meky, volám sa Lenka, mám 13 rokov a milujem Big Beat, špagety so sírom, čokoládu a samozrejme Rytmik. Dobrý den, buďte vítáni. Haló, Medúza. Symbol záchranné kolo. Připrav se, hrajem. Clever. Clever. Clever? Guten Tag, ich heiße Martin. Alles Gute! Willkommen bei Tutti Frutti. Rok 1990 právě skončil. No, přesně před dvoma minutami a bol to pre každého. Rok mimoriadný. Já si myslím, že ten následující rok, rok 1991, bude také pěkně mimořádný. Loading, what's the sign? Slip the mic.
prášky zapiješ. Je to prostě tak, chvíli ano, chvíli ne. Život je legrace, dokud nepomíne. Je to teď na tobě, ale na to kašli. Jedeme rapping a muziku taky. Všechno je jinak. Semišová myš, sněhobílý dead, utržený net, kandidát věd. Black metal is dead. Kolik bol za lidi, se za to nestydí, tak ať už jdou, hajte rychle balej. Dio tour na ně, hej, ní zvědavej. Tak proč se zvali, ať jdou, ať se rychle zbalí. Ha, ha, Dio tour na ně, hej, ní zvědavej. A lidi, ho. Hey, časové znamení ohlásilo 5 hodin. Dobré ráno, vážení posluchači. Dnes je neděle, 30. června. Na stanici Hvězda přinášíme zprávy. Tady je páteční Studio 7. Od mikrofonu vás zdraví Antonín Langer. Jsme se všichni společně a především vy, naši posluchači, dočkali nové znělky Studia 7. Často jste nám ve svých dopisech tuhle změnu navrhovali, že by si tenhle pořad znělku modernější, novější zasloužil. Dámy a pánové, posloucháte Noční proud. Ve studiu je Miloš Skalka. Aktuální čas 23 hodiny. 6,5 minuty je s vámi Noční proud, jako ostatně každou noc, mezi 23. hodinou a půlnocí. Jste na správné frekvenci ve správném čase. Noční proud. Evropa 2, to nejlepší z hudby. 88,2 na FM. Lidičky,
máte se rádi. Už jsi zase doma se svou Evropou, starosti za dveřmi ne. Netrap se dál, zázrak se stál, vylej si teď svůj program. Ten ví, na co tě zláká, je to Evropa. My jsme ale v pohodě a jeden vede v noci. V Harlemu a Brooklynu to pěkně klokotá, ale proti New Yorku je Praha město života. Baby, baby, všichni strašně kalej. Ty nestíháš na hrdina, seš málej. Baby, baby, mám batok plnej krekrů. Ty blázínku, jdeme na diskotekru. Dobrý den, co si vlastně myslíte o Evropě 2? Já nevím, jsou čeroky. Jsme kladivo, kosa, kladivo, kosa, kladivo, přátelé, a musíte tento svět cvičit až do úplného zrudnutí. A vzpomeneme si na své mladé časy, kdy jsme v květnových dnech drželi stráže u různých pomníčků, kde většinou sedíte vždy u těchto našich rozcviček, tak doufám, že tak děláte i dneska, hlavně žádné rychlé pohyby po ránu. Takže tady si vyhrabeme z hezky z cukřenky kostku cukru, tak, pozor, hezky ji hodíme do kávy, tak, už je tam, a pravou rukou mícháme, doprava, a doleva, tak, teď pozor, teď lžičku vyklepeme, tak, a aby na ní úplně vůbec nic nezbylo, hezky oblízneme, a zítra si zase protáhneme jiné partie, loučí se s vámi Prudič Pružina, 7 hodin a 15 minut. Posloucháte nekonečný seriál Tlučhořovi, aneb byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Co bych měla říct? No tak jestli už máš nějaký umělý hoře. Tady se bude něco mít, jsem našla dopisy, kabele. Jak jsem se dívala, jestli tam nemá nějaký drogy. Tam měla, komu jsi to psala? No a nikomu. No tam bylo. Milý. Nech toho má. Já jsem to viděl. Co děláš za zkoušky? Udělám závěrečný. Jak to závěrečný? Teď Patrik končí přece. Pojď k mámě. Pojď se mazlit s mámou trochu, Patriku, pojď se pomazlit. Ale pojď. A nech mě dát. Ty jsi ještě kluk, Patriku. Prosím tě, nech mě bejt a nešáhej mi na ty vlasy. Radio Bonton 99.7. Bomba Bontonu. Ahoj. My dva jsme z rádia City, to je Roman. To je Miloš. To je Bugs Bunny. A zdravíme všechny děti. A pokud máte rádi králíka Bugse a jeho kamarády a navíc chcete vyhrávat všechny tyto ceny, videokazety, tyhle ty krásné obrázkové časopisy, nádherný trička, samozřejmě s Bugs Bunnym, tak poslouchejte každé úterý mezi 7:30 ráno rádio City na frekvenci 937 FM. No a my už vám jenom přejeme, abyste se k nám hlavně dovolali. A držíme vám palce. Jo. Viď, Baxi? Jasně. Poslouchejte a volejte Radio City. A je tady zářijové Bravo. Přináší pro vás zkuživé historie skupinu Black Sabbath. Už před 20 lety byla v popředí hardrockové scény a mnoho odjeli se sa Roxette. Ovšem možném skytary s Dougan sledou si Slashem, heavy metal magazín pro příznice tvrdé muziky. Filmový fotoremán Batman se vrací, pravda o svatbě Axel Rose ve videoklipu November Rain, texty hitů Please Don't Go a It's My Life. A navíc zdarma velký Bravo poustry se skupinami Queen a Guns N' Roses. Žádejte u svého prodejce, to vše pro vás Bravo a jenom tam. Život na dolče vítá. Postojání, oh.
tě najednou, ale hrozně líto. Jsi jen popel popelníku, který neví to, že včera bylo včera a dnes je dnes. Včera zbyla kočka, ale dnes je jenom pes. Věc je taková, že nikdy žádná bouřka věčně netrvá. Jsi jak bez ducha, když tě někdo chopí, kdo si do ucha ti začne řvát. Je, svět tě potěsí a vezme za kopy, pak tě ještě oprát stačí, líbezně to zaonačí. Se vás na něco zeptat. Vy jste tu žádost podala proto, že už se svým mužem nechcete dál žít, anebo proto, abyste ho potrestala, jak vám ublížil? Měla jsem strašný vztek a mám ho pořád. Vypadáš skvěle. Tak o co jde? Skoro měsíc nejsi doma. Domů chodíš jako zloděj. Ale já jsem si vzal jenom to nejnutnější. Já jsem vyhrál. Gratuluju. Aspoň kousek. Ne. Teď už jsi zhubla 3 kila. Potřebuju 6. No tak to teda ne, koukej jíst. A ne, nekřič na mě. Holky, víte, že zas budeme mít novýho žáka? Jo. No, nový kluk. No, jmenuje se Honza Dvorský. Bydlí u nás v domě. Že jo, Jakube? No. Přistěhovali se ve čtvrtek, ale vybalovali až v pátek. Ovšem, to byla podívaná. Mají skvělý věci. Fakt perfektní. V krátké pauze, kterou vyplní písnička a nejdůležitější momenty příběhu, si můžete vše v klidu rozmyslet. Je po dešti, jen mlha stoupá nad krajinou. Je po dešti, už ruce tvé mě nepřivinou. Je po dešti, chvíle nejvzácnější úsvitu jsou ty tam. Nešajte mi do toho. To víte, že to sama nesním, ale nešajte mi do toho. Jak dlouho kouřila Helenka cigarety za vaše peníze? To je mezi mnou a Helenkou. Ne, za Helenku platím dluhy já. Na, vemte si. Opaví mě taky hostiny. Dám vám všechny svoje přídavky. Sádlo, máslo, i nedělní kompot. Nebo travoj. Tak si představte, že by tady takhle kvůli jedný cigaretě umírala vaše dcera. A nikdo jí žádnou nedal. Co si to dovolí, ta tvoje sprostá huba? Moje dcera by ten v životě neseděla. Ale jděte, pane Třísko, poslali jsme přece technodrom i s krankem do zemského jádra. No jo, tak, slyšeli jste, pana Třísku, jdeme na to, že vy? Kačeři přijdou, když si v nouzi, když tě úzkost se zrazblouží, zavolat jen
slokače. Teď k vám děti stáhy letí kačer. Tahle prýma dvojka slídinů, ta řeší problém tvůj. Čipáte, zátom háji. Čipáte, toto kraji pravdě si najdou směr a hrají fér. Bez znaku mají dvakrát R. Mám ještě 2 minuty. Představím se takhle. Velectěný pane, já myslím, že jsem schopen vstoupit, tedy i schopen sloužit. No, přestaň, zaraž, takovými způsoby nedostaneš místo ani v nějaké hospodě. Koukej, jak se to dělá. Zavazuji se, že vykonám cestu kolem světa za 80 dní. Cože? Opakuj, že je to nemožné. Pane Fogu. Dokážu vám to, pane Sullivane. Fá, pena do kúpeľa. Jemne ošetrí vaše telo a vy cítite na pokožke nekonečne príjemný pocit. Fá, pena do kúpeľa. Príjemná sviežosť prechádza celým vaším telom. Ta šťastná chvíle, kdy jsem ji našel, od té doby bez ní nevydržím ani den, je tak dobrá. Nevyměnil bych ji za žádnou jinou. Každou chvíli bude hotová. Už cítím její dráždivou vůni. Ne, ne, to už se nedá vydržet. Musím ji vidět, musím ji ochutnat. Gulášová polévka, má láska. Dobrý den, mami. Aha, to je paní. Chtěla byste si koupit něco hezkého? Pěkné auto. Ne, ale můj krásný nový jar. A proč? Nový jar, krásně pění a je příjemný na ruce. A díky té bohaté pěně mnohem lépe mije. Takže nádobí je dokonale čisté, podívej. A krásně voní, jako citrony. Právně ty, můj kluku. Mami, ty máš tak jemné ruce. Ano, to je díky tvému novému jaru. Zcela nový jar. S nádobím si poradí, vaše ruce pohladí. Manželovi propocené dresy byly cítit nejen před, ale i po vyprání. Už nejsou. A proč? Za A dovoluje manželovi hrát Člověče nezlob se. Za B pere prádlo dvakrát. Za C objevila nový biomat. C je správně. Pouze bioaktivní biomat má jednu formuli pro dvojí čistotu. Biomat vypere nejen špínu, ale i nepříjemné paty. Rozdíl, který vidíte a cítíte. Nový biomat. Jedna formule pro dvojí čistotu. Je-li nějaký dezertní krém tak lahodně výživný? Jak je dobrý, Dane. Pak je to určitě Dane. A chce-li další, neříkejte ne. Protože Danet je stále lahodně čerstvý dezertní krém. A když dezertní krém, tak Danet od Danone. Danet krém krému. Jen maximální zpomalení obrazu odhalí pochoutku obestřenou tajemstvím. Pochoutku, která mizí dříve, než se dostane na stůl. Několik sekund po rozbalení zmizí kávový krém i křehké pečivo. Tempo. Pochoutka všech generací mlsných jazyčků. Sledujte pozorně zpomalený záběr. Pozor. A příliš rychle. Kde pak? Tempo. Sušenka všech generací. Petr nastupuje v jednorázové plence Libero a zavazovacích kalhotkách Snip. Plenka výborně vstřebává vlhkost a na povrchu zůstává stále suchá. Snip spolehlivě drží plenku a umožňuje nerušený pohyb dítěte. Martin je vybaven plenkovými kalhotkami Libero se suchým zipem. Dokonale chrání jemnou dětskou pokožku a zabraňují promočení. Vyrábí se v 5 velikostech, zvlášť pro chlapce a děvča. Děti si vybrali bezpečnou ochranu a pohodlí. Libero. Zrovna jsem si mazala chleba margarínem a najednou slyším svoje jméno. Já margarín používám už dlouho. Bohovsky se roztírá i na pečivo. Dělám na něm třeba dušená vajíčka nebo na něm peču husu.
a vydrží mi 2,5 2,5krát déle než máslo a přitom za slušnou cenu. Jak vy konkrétně sama to děláte, aby vaše prádlo bylo skutečně bílé? Já dávám přednost černému prádlu. Přátelé nám postavili metro, šoupli nám tam větrák, aby nám tam nebylo vedro, voda nám tam pěkně pokapává ze zdí, takže i když slunce pálí, pěkně se nám jezdí. Hlavně, že je sranda. Jo, hlavně, že je sranda. Hlavně, že je sranda. Hlavně, že je sranda. Teď právě začínáme. Je nám fajn. Co máme, tak to máme. Je nám fajn. A i ty vy náš auták naboural, my jedem dál. Pekný pondelkový večer, milí televízni diváci. Tento raz už pri sledovaní tretej časti amerického seriálu Vtáky v traní. I když zlí jazykové tvrdí, že francouzský herec Jean-Paul Belmondo má na svém kontě téměř tolik filmů, kolik má roků, jedno je jisté, málo který herec si dokázal udržet přízeň diváku právě jako Bébel, jak Belmondovi ve Francii přezdívají. Romantika a dobrodružství byly z filmového plátna vždycky vděčně přijímány. Nabízím vám teď americký filmový western Velká země, ve kterém je obojí dostatečně zastoupeno. Anglický spisovatel a publicista George Orwell, vlastním jménem Eric Blair, napsal v roce 1948 románovou vizi o životě v oceáni. Sám příběh dívky, která hledá odvahu přihlásit se k talentovým zkouškám, je velice jednoduchý. Důležitá jsou hlavně taneční čísla, hudba a rytmus. V hlavních rolích uvidíme Jennifer Bealsovou a Michaela Nuriho. Bonnie a Clyde. Řeknuli, že se pod tímto názvem skrývá český film scénáristy Radka Jona a režiséra Víta Olmera. Je to zřejmé nošení dříví do lesa. Vždyť právě tento film patřil k nejnavštěvovanějším a také nejdiskutovanějším dílům naší kinematografie v posledních letech. Dobrý večer, děvčátka a chlapci. Na programu ČTV vás dnes čeká večerníček s Jájou a Pájou a pohádka se jmenuje Jak jim Krkovička přenechal úhor. Velkolepá podívaná, natočená na historické téma. Vztahy panujících osobností Egypta a Říma v
prvním století před naším letopočtem. To je Kleopatra. Ve své době nejnákladnější dílo světové kinematografie. Začátek nového školního roku se kvapem blíží a tak vám nabízíme reprízu oblíbené české filmové veselohry ze studentského prostředí Cesta do hlubin Študákovy duše. Připoutejte se, prosím. Právě tak nazvali v roce 80 američtí tvůrci svoji úspěšnou parodii, která si bere na mušku katastrofické filmy. Prozraďme ještě, že děj příběhu se odehrává na palubě letadla směřujícího z Los Angeles do Chicaga. Další část svátečního odpoledne vám z programu ČT1 chceme zpříjemnit českou pohádkovou komedii režiséra Hynka Bočana S čerty nejsou žerty. Vánoční svátky patří k nejkrásnějším a těší se na ně všichni. A tak se podívejme, jak i Krteček a jeho přátelé prožili krásný sváteční večer. Pro dnešní úsměvy českého filmu jsme pro vás vybrali trochu cynickou komedii Panenství a kriminál, kterou v roce 1969 natočil jako svůj režijní debut známý filmový a divadelní herec Václav Lohniský. Tak všechno dobře dopadlo, jak se v pohádkách sluší a patří, a příští sváteční chvíle u televizních obrazovek už budou patřit vám, vážení diváci, kteří máte rádi staré, dobré filmové grotesky. Děti jsou naším návratem k tomu nejhezčímu, co v nás bylo a stále ještě někde dříme uvnitř. Čas od času se v nás dětská duše probudí a my se pak rádi necháme zavést do kouzelného světa představ, snů a fantazie, do světa, kde dobro vždycky vítězí nad zlem. A tak pro vás, vážení diváci, připravila tvůrčí skupina Helena Sýkorová, Karel Škorpík, televizní inscenaci podle rozhlasové hry Jany Dankové Taneční zábava. Do hlavních rolí režisérka Jitka Němcová obsadila populární herce z... Vážení diváci, skončil britský film Na západní frontě klid, končí i vysílání programu ČTV. Za všechny, kteří jej pro vás připravili, vám děkuji za pozornost a přeji ničím nerušenou dobrou noc. Co s tím snad to způsobí? Náhodný dotyk cudzích chladných hvězd. Znáš moje úlety, v zahradníku pesně vrahna, tak mi říkáš, zavři oči, všechno bude fajn. Já jdem dalších dvou let, dá zvuku, mám tedy koule, do kopce, z kopce a tam a sem. Kdo jsem? Sisyphos. Holky můžou, že nechtěj chodit po vsi s Petrem Průšou. Jsem tady rád, promoklý Don Juan, ten bývalý seriózní pán. Odlíkej srdce svýho chvál, tak se usmívám, změna tlaku si šla prsi.
genocid na dnešek zavraždila italská mafie dalšího představitele italské policie. Tentokrát se její obětí stal 47-letý inspektor Giovanni Licio. McDonald's vstupuje do Prahy a s ním dokonale propracovaný systém práce, kvalita a čistota. Jen pro představu, zákazník může stát ve frontě maximálně 2 minuty, obsloužen za minutu. Pokud není hamburger prodán do 10 minut a hranolky do 7 minut od vyrobení, končí v odpadu. Přísná pravidla, která se zrodila před 37 lety ve Spojených státech, ostatně zakladatel firmy byl českého původu, musí být bezpodmínečně dodržována v více než 12 tisících restauracích po celém světě, a tedy i v Praze. Vůbec jako první ve střední a východní Evropě zahájila dnes v Praze Komerční banka a společnost ISC Muzo provoz sítě bankovních automatů s přímým napojením na mezinárodní síť společnosti Eurocard. Bankomat pracující v režimu online umožňuje vybírat si finanční prostředky našimi i zahraničními klienty, a to jak v korunách, tak i valutách. Včerejším rozhodnutím federální vlády by měl být ukončen prodej za odběrní poukázky, lidově nazývané bony. Podnik Tuzex, který byl jediným odběratelem těchto fiktivních valut na našem trhu, byl založen v roce 1957 s cílem zabezpečit distribuci západního zboží běžným lidem zcela nedostupné. Pražané si na tržnici rychle zvykli. Chodí jich sem v průměru až 15 tisíc denně, v pátek a v sobotu je to až 50 tisíc. Roční návštěvnost lze odhadnout na 7 milionů. Tržnice přitahuje Pražany a lidi z širokého okolí z několika důvodů. Především jim nabízí široký sortiment zboží na jednom místě. Na rozdíl od některých našich podnikatelů, jimž to zdaleka jedno není. Tak to bylo z dnešních událostí a komentářů všechno. Děkujeme vám za pozornost a dovidění a zajtra. Dobrou noc. VS vám nabízí VS malířskou soupravu, se kterou dokážete natírat mnohem rychleji a kvalitněji než s obyčejným štětcem. S VS malířskou soupravou můžete malovat i v zařízeném pokoji, kde nemusíte dokonce ani přikrývat nábytek. Také začátečníkům umožňuje tento jednoduchý výrobek dosáhnout profesionálních výsledků. Při natírání nesmíte zapomenout přebytečnou barvu otřít o okraj vaničky. Na velké plochy se používá velký moherový štětec, na menší plochy ten prostřední, a s malým moherovým štětcem se natírají kritická místa, jakými jsou například okenní rámy. Při malování stropu použijte prodlužovací díl, do kterého vsunete násadu koštěte, a během chvilky máte nově natřený strop. Je mnoho štětců vyrobených na stejném principu, ale pouze v tomto balení dostanete originální VS malířskou soupravu s vlákem ze 100% moheru, a proto můžete očekávat perfektní výsledek. Pozor, originální VS malířskou soupravu nekoupíte v obchodě ani ve stánku, ale jen u firmy VS v Hodoníně. Oni mění českýho národa, Angličan když nadává nebo se třeba termín, tak nám je všechno ukradení, zkrátka my jsme němí. Yeah.
Hlasem střih, tohle mít nebude žádná z nich. Jenže vůbec nepasuje ta blůza, nechci vypadat jak nějaká lůza. A nebo běž si sám, já chci bejt za velkou lady, aspoň jednou v roce, když je to ples. Dej na mě, přestaň si hrát, ten nepoví být, vážně se začínám bát, že to svět náš si ztracená. Luchy jsou a slepí, rejzát pán, pán krátrej, často se musej smát, když říká rádiovej důchodec. Já se tam nevrátím, zastav. Zastav, nebo já vyskočím. Já vyskočím. Co jsem? Co děláš? Co děláš? Zapni! Málem jsme se zabili. A pak jsme s tím princem nasedli do takového kočáru a ta mi se ona prdel. Pojď sem, pojď sem, Jiřino. Dvě za pozdní příchod a dvě za hvízdání potokne. To nebyl já. A dvě za lhání. Skočím sám! Ne, skočím! Já taky skočím! A pane učiteli, rozsaďte je. Ať nesedí spolu, protože našeho kluka by to nikdy nenapadlo. Rozsadím je. Čí je to kluk? Srandáka! Tati, tati! Co blázníš? Já chci tu sestřičku! Pracíčka bys nechtěl! Já nemám brachu! Sestři! Ale nehulákej a slíkej se! Co? Sedni si! Nesaj na mě, ty buzerante! Půjdeš pod sprchu! Dostaneš do držky, ty vole! Jahou! Jenom se strapňuješ. Já? Jak to myslíš? Když vidím, jak si chceš rozbít hubu, tak bych brečel. Stejně to není holka pro tebe. Jak to, že ne? Ani nemá maturitu. Ty snad máš? No nemám, ale o tebe jsem se vždycky dovedl postarat. Ale prosím tě. Co prosím tě? Ještě řekni, že to tak není. Ale je. Ty ho znáš? Tobě se líbí? Takovej milej, hodnej strejda. Tak kde to vázne, pane vrchní? To je Jarda, můj parťák. Co jsi tu přived? Přišel jsem na váš rozkaz, Rotný Smiřický. Takže soudruh Ratny.
Utvarové skupiny a jejich kult propy zajistí plnění závazku o splnění oznaku Fučíka konaním zkoušek oznaku Fučíka. Víte, co je největší nepřítel vojáka, soudruhu? Ne. Ženy! Ale nemyslím naše ženy doma, jejíž bezpečnost zde střežíme, myslím jiné ženy. Takové ženy vojáka obloudí. Soudružka Babinčáková nechtěla. Co nechtěla? Nechtěla, abych vyzradil nějaké tajemství, ona chtěla jen... Co? Jenom... Co jenom? Odpovězte celou větou. Styk. A pokud nebude nadšeně konat svou povinnost, pracující lidi s ním poradí. Těší mě, že vás poznávám. Pracuji tady už 25 let. No víš to, 25 roku. Dívej se, co tady mají za bordel. Prach už je neuklízený, jo. Tam se viděli cíly nevypálené. Člověče, 25 roku, jestli tady 25 roku hulíte, že to takhle to vypadá toto. Hoši, tady se bude hulit akorát z komína. A co děláš s tím, co neprodáš? No co? No co, však to se musí zkazit, ne? To ne. Tady ty salámy a tak. To vyhodíš nebo co? To ne. To se pak prodá. Nová doba! Host vyhazuje vrchního! Já odcházím! Já odcházím! Jednali jsme nedávno s jednou japonskou firmou. Kde se tady můžu vychcat? Vyčurat. Vymočit. Na chodbě. Kontrolní otázka. Teď by mě zajímalo, jestli pak víte, soudruzi, jakou má takový samopal kadenci. Nevíte, co? Pojďte se, vám to řeknu naprosto přesně, soudruzi. Takový samopal vzor 24 má kadenci ta. Někdy ještě mnohem rychlejší. Co je toto, soudruh Jasáněk? Boha jeho nikla. Zase jedu. Já vím, že budete zklamáni, že vám to bude líto. Ale takovej už je, co? Takovej už je život. S tím naděláte. Ježiš, to je prase. Co? Co? Co to má znamenat? Co to je? To by se ti líbilo, viď? Chtěla si ukázat, tak se pod tím spí chtěla, tak ti to ukazujem. No tohle není pension, tohle je bordel! Byl madam, ale už ho bohužel zrušil. Prosím tě, vlez tam a pomož mu jinak, než tady všichni padnou smrady. To zase já. Nemel, ale jsem řekla. Tehnu jsem celá vylisovaná. Se nejím, že ty jitelky jsou takový placatí. Velikost. Come la signora? Così? Jo, così. Asi tam. Velebnosti! Prosím vás pěkně, neměl byste něco prostě na normálního člověka jako na mě, rozumíte? Ein Gottwald ist 5 Mark. Žádných 5, ale 8. A to já moc dobře vím. Od růžiny z prasečáku, protože byli minulý týden v Rakousku a dávali jim za to 8. Rozumíš? My jsme žádní podvodníci, já to řekne německy. Unterwassermani, rozumíš? My jsme poctiví jezidáci z Hoštic, vršte hen. Náhodou je to lehký. Ve škole na tom hrajem bez hry. S takhle drahým strojem hrát hry? No, aby ti to napadlo, to bych jsem ti musela pazuru razit. Já, hele, teď je tam nějaký okýnko. No to vidím taky okýnko, ale co s ním? Tam máš napsaný, zmáčkni return a jik dál. To jsem říkal, že to bude vysílat německy. Co? Máš tam chybu. Kde? Ježiši Kriste! Samice s tvrdým i. No nesnad. To zkus tam se s někým, uvidíš, to ještě blbější. Až tu půjčku splatíme, tak tady bude už úplně všecko rozbitý. Tak si vezmeme novou půjčku, no. Já s písničkou jdu jako ptáček, ptáčku vyletěš nad obláček. Pamatujte se přece na naši Jarušku, ne? No vždycky se vám tolik líbila. No vám se sice Jaruška líbila, ale vy jste se jí nelíbil vůbec.
že se nestydíte mladíku nepustit staršího sednout. Co je? Princová. Když já jsem pořád v růstu a jak jsem tak pořád v růstu, tak... To je v růstu už od 13. Já jsem s ní chodil do základní. Tak mám depresi a když mám depresi, tak to se teda v žádném případě nemůžu učit literaturu. A když jste toho tolika obrazil, kolik je vám vlastně let? No, kolik by mi asi tak bylo. Jako v ostatním přece. Vlastně teda o něco víc. Je mi 19. Teda vlastně je mi 20. Nebo tak nějak kolem 20. Zhruba 21. Jakoubku, vy nevíte přesně, kolik je vám let? Vím. Je mi přesně 22 let. Kušico Yamaha Nasotasha. Co to je? Spanilá gejšo, udělej pro mě něco... nesmírně krásného. Jano, matikářka, dělej něco. Dělej něco, nebo mě zítra tasí. Škoda na dětském kolotoči se 14-sádrovými figurkami činí podle odhadu odborníka 6328 korun 50 haléřů. Co vy budete dělat svobodné vremě, Málková? Svobodné vremě, já guliáju. Guliáju v párke. Jsou dány dvě kružnice, z nichž jedné. No. Kouká z kapsy bagr. Ty vole, to je dělo. Jesus. Ano, jsem dostal v Hollywoodu hlavní roli. Jenže mám francouzský akcent, tak to nakonec hrál ten malej vzteklej. Jak se jmenuje, no? Al Pacino. Zapal mi, prosím. No, no, mi avesse mai permesso di venir qui. Sakele a somilia. Jo? No, vidíš, tak už dej pokoj. Co říká? Já nevím, ale jde po mně jako blázen. Není doma. Teď šla dovnitř. Jela na Sázavu nebo kam? Co zase provedla? Vy jste od policie? Ne. Tak jděte do prdele. Jo, znásilnil jsem jí. Anglickou královnu a taky kačera Donalda. Tvrdý nepiju, jsem potom moc agresivní. Víš, že jsem nevinný. No, jasně, to je vidět hned na první pohled. Za to, co stojí ta paštíka, bych měl dřív Trabanta. Trabanta? Co to je? I to... A. Jeď ty dobytko! Šlápni na to! Dej mi pusu! No, jedem! Přijde prase ke zdi a povídá zásuvce! Byle zbabělče! Hele, babi! Mám svůj svět, jinak by myšlenej. Lajny vlídám, to už neplatí. Mám svůj svět, jinak rozpočenej, cestu kolem mýho světa sám si zaplatím. A nemá sílu hát, už jí podléhá, ztratil si všechno, co jsi měl, a teď máš mundur z pruhu. Když se vyslévká sluna jak noční had, už se blíží čas. Přijdou, když si v nouzi, když tě úzkost ze zraz blouží, zavolat jen stačí heslo kačer. Teď k vám děti z dálky letí kačer. Skandál, parádní skandál, tak trochu pohledá.
jsi byl, kdybys pro ně žil, kdybys v krásný řeči uvěřil. Jen blázni staví most jiným pro radost. Nejsměšnější bývá upřímnost. Posledním slůvkem ti teď se s Bohem dám, posledním slůvkem a pak měj se. Sám si lítej, já už nepospíchám. Pro pár slův nech si svůj klíč, máš srdce studené. Nyní připojíme do slavnostní síně experimentálního studia, kde se uskuteční předání známé televizní ceny pro nejpopulárnějšího herce Slona v porcelánu. Vážení přátelé, dovolte mě, abych při této příležitosti poděkoval všem těm, kteří mě umožnili cenu získat. Byli to v první řadě diváci v první řadě. Ale též diváci v druhé řadě. Diváci ve třetí řadě. Diváci v páté řadě. Diváci v šesté řadě. Přátelé, nemohu zapomenout na diváky ve čtvrté řadě. A v neposlední řadě děkuju divákům v poslední řadě. Přátelé, děkuji zaměstnancům tohoto kulturního zařízení, kteří postavili kulisy, kteří mě volali častokrát i marně na scénu. Děkuji uvaděčkám, inspektorce provozu, řediteli tohoto kulturního zařízení, zaměstnancům z kanceláře, paní pokladní, ale i paní vrátné, která mě nezištně umožnila vstup do tohoto studia. Paní uklízečce, která po mně uklízela, když jsem si něco nadrobil. Ale dovolte, abych poděkoval i osvětlovačům, kteří mě osvítili. Ale i dělníkům v elektrárnách, kteří sem k nám pustili elektřinu. Také dovolte, abych poděkoval těm, kteří se starají o silnice, protože jinak bych se sem nedostal, těm, kteří opravují auta, nebo kteří stavěli metro. Bez těch všech bych si svoje herectví mohl strčit. Děkuji manželce,
která mě často pere, která mě uvařila a uklidnila. Nemohu zapomenout na své rodiče, na matku, která mě porodila. Děkuji otci, že se s ní seznámil a že s ní posléze měl dítě, a to takovým takové dítě, jako jsem já, a umožnili mi, abych vyrostl v takového... A umožnili mi, abych vyrostl v takového velikého herce, který má takovou strašnou cenu. Nesmím ovšem též zapomenout na jejich rodiče, protože nebyli by ani moji rodiče. A potažmo vzatý bych dodnes nebyl ani já. Já se potím jako první. Přátelé, dovolte, abych poděkoval praotci Čechovi, že se moje praprarodiče přivedl. Děkuji všem Slovanům, ale i všem narkomanům, akvádům i keltům, kteří včas opustili naše území, aby sem mohli přijít naši praprarodiče. Děkuji Aziatům, že umožnili Slovanům, než oni našli svůj domov zde, že jim umožnili jejich pobyt na území dnešní Mongolské lidové republiky a podobně. Děkuji opicím, že se z nich v pravěku mohli vyvinout vyšší narovnaní savci, to jest lidé, a děkuji Darwinovi, že na to přišel, a jinak už nevím komu. Děkuji kameramanům Československé televize, režisérovi a produkčnímu, šéfredaktorovi, ředitelovi České televize, ředitelovi Československé federální televize, náměstkovi ministru a kultury, ministrovi kultury, místopředsedům vlády, předsedovi vlády, prezidentovi ČSFSR. Co vám ještě chybí ke štěstí? Milion! Kupte si stírací los a je to... Trtovka! Víte, co s šelem dělá beránky od rovníku až k vám? Já ten zázrak znám. Hranolky a vykop poklad z mrazničky. Na to žlutré mámení, beránky je promění. A vykop. A vykop a co víc? Vám z nenadání neznámý muž daruje květiny, může to být impuls. Impuls, parfémovaný tělový sprej a zároveň účinný deodorant. Impuls, kterému žádný muž neodolá. Ztrácet čas se šamponem a kondicionérem? Brát si do sprchy dvě lahvičky? Já tedy ne. Chci si jen vlasy umýt a jít. A tak používám Vidal Sassoon Wash & Go. Salon šampon a kondicionér v jednom. Vidal Sassoon Wash & Go. Po něm jsou moje vlasy čisté, lesklé a hebké a vypadají nádherně. Šampon a kondicionér? Já tedy ne. Stačí vlasy umýt a jít. Vidal Sassoon Wash & Go. Salon šampon a kondicionér v jednom. Protože jen pravá Wrigley Spearmint má opravdovou chuť máty a ty s ní zažiješ opravdu tu pravou svěžest.
Jen v balíčku s šipkou najdete pravou americkou kvalitu. Někdy síla sama o sobě nestačí. Potřebujete rychlý a smrtící účinek. Pif paf! Žlutý pif paf. Rychlý a smrtící. Gillette. Světová jednička v technice holení. Celé generace mužů dávají přednost technické dokonalosti, kterou přináší Gillette. Nedostižný v důkladném a jemném vyholení. Tyto vynikající holicí strojky jsou již dostáni v Československu. Takže můžete vypadat a cítit se nejlépe každý den. Rozhodněte se pro Gillette. No to je ale rozdíl. Fantastické. Jaké měkoučké. Ta vůně a ta svěžest. Že by to byly necky? Fantastické. Cítíte tu svěžest svůní rozkvétající louky? Ano, vaše skvrny zmizí nejen od zažrané špíny, ale i od vajec, krve a třešní, pakliže je budete prát v našich zcela nových neckách. V neckách se srstkou. Brown Voice Control. Stopnete pouhým slovem. Zip.
tak na mě, že si netvář se tak na mě, že si úplně zlá. Jsou rána, kdy to nekončí, na stole zbylo trochu vlády vína, sklenici dolejvám. Zastavím ten čas, když muž se ženou snídá. Rozhostí, když muž se ženou snídá. Noc zamknou jak chrám s ozvěnou něžností, když muž se ženou snídá. Zkusil s novou motorkou, sněstrdej a žítou ponorkou, řekla dík, a pak si mávla na taxík. Kde kdo by chtěl jít až k hvězdám, každý na to musí přijít sám, jen sám, jen sám, jen sám, na taky jsme krátký. Taky jsme malý páky, je to tak, no my si dáme na zlapák. Sex je náš, děláme dobře mě i tobě. Oče náš, nejde o dítě až v rodě. A tu svou víru neobrátíš, má krev proudí v tobě, nevíš. Opříš se, teď neopírej, schoříš v téhle době. No no, středověk neskončil, středověk trvá. Jsme černí anděle, a ty jsi byla prvá holka. Vraťme se teď na samém sklonku roku, na začátek letošního září, kdy na nádvoří Nové radnice v Brně zpíval a hrál písničkář Jan Nedvěd.
Zvony zvoní jen chvíli, jen než přijde den, proto krásně a blízko. A pak stichnou, abych slyšel, jak mi tajný přání mí odpouštíš. Ale to bylo skvělý. Ty jsi byl výborný, Peťo. Petře, děkuji. Skvělý. Já to bych taky rozhodl. Skvělý, opravdu skvělý, děkuji. Dobrý večer u posledních zpráv dnešního dne. Belgická policie zabavila v antwerpském přístavu 60 kg vysoce kvalitního kokainu, jehož hodnota by na černém trhu dosáhla asi 23 milionů dolarů. Oznámila to dnes antwerpská policie. A protože za pár minut nám začíná Silvestr, ještě několik zajímavostí, jak je dnes přinesla československá tisková kancelář. V souvislosti se silvestrovskými radovánkami varovali v Německu lékařské instituce před bezuzdým alkoholismem. Poukazovali přitom na statistiku, která řadí Němce ve spotřebě alkoholu na druhé místo na světě hned za Francouze. Němci si ročně dopřejí průměrně 11,5 litru čistého alkoholu, zatímco jejich jihozápadní sousedé přes 13 litrů. Singapurská vláda dnes rozhodla o zákazu žvíkaček na singapurském území. V prohlášení Ministerstva životního prostředí se uvádí, že znečišťování okolí žvíkačkami je pro Singapur stále trvajícím zlem. Tolik tedy zprávy. Naschledanou. Vážení občané České a Slovenské federativní republiky, obracím se na vás v posledních minutách trvání našeho společného státu, zejména na ty z vás, kterým není cizí uprostřed silvestrovského veselí krátké zastavení a zamyšlení. Chci se s vámi v této chvíli podělit o své přesvědčení, že československý stát splnil svou úlohu a proto a právě tehdy zaniká. Spěchám poděkovat všem, kteří se svou rozvahou a úsudkem přičinili, že nevzniklo nepřátelství mezi našimi národy, že se náš stát dělí klidně a pokojně, jak o tom ostatně svědčí atmosféra dnešní silvestrovské noci. Vážení a milí spoluobčania, v živote spoločenstiev ľudí vždy niečo zaniká a niečo nové vzniká. Sme svedkami toho, že dnes zaniká spoločný štát Čechov a Slovákov a národnosti, ktoré spoločne s nami žijú, a o niekoľko minút vzniknú dva samostatné demokratické zvrchované štáty, Česká a Slovenská republika. Pripíme na vaše zdravie a na váš úspech, vážení a milí spoluobčania.